Krásné nedělní odpoledne. Po roce se scházíme tady v tomto krásném, dneska už tak trochu mystickém místě ve velkém sále Otrokovické besedy, abychom si společně užili pásmo lidových písní, tanců, kolet, podotýkám v několika jazycích, protože jsme na akci, která se jmenuje a už několik let trvá tato tradice, Koledy tří národů. Tento projekt vznikl v rámci spolupráce přes hraniční spolupráce a projektu Bílé Karpaty a pravidelně každým rokem se do tohoto projektu zapojují jednak žáci místních škol svými nádhernými kresbami a jednak naši milí hosté. Nejinak tomu bude i dneska odpoledne. Každý rok se snažíme dramaturgii poněkud posunout, upravit, aby jste byli i trošku překvapeni tím, co uslyšíte a uvidíte. Než se tady na pódiu rozkmitají dětské nohy a hlásky za doprovodu ludové kapely, rád bych na toto pódium pozval naše milé hosty, především zástupce partnerského města Dubnice nad Váhom. Je to pan František Mikulášek, zástupce primátora. V Dubnici mají primátora. Dobrý den. A pana doktora Juraje Džimu, hovorcu města, tiskového mluvčího. Pojďte na pódium. Rád bych také na pódium pozval zástupce našeho města, města Otrokovice, pana místostarostu Jiřího Veselého. Tak já s dovolením předám mikrofon. Děkujem pěkně. Dobrý den, vážená společnost. V tom rade bych chcel poděkovat organizátorům takto krásného podujatia. Jako vaše družovné mesto Dubnica nad Váhom sa pravidelně zúčastňuje týchto slávností, koledu troch národov. Jako vidíte, prvýkrát možná tu stojí někdo druhý jako primátor mesta Dubnice nad Váhom, protože v Dubnici nad Váhom sa konajú adventné sviečky a dneska sa zapaluje tretia adventná sviečka, kde očakávame vášho primátora mesta Otrokovic, to znamená, že sme si to vymenili, pán primátor Otrokovic aj pán primátor Dubnice zapalujú sviečku v Dubnici nad Váhom. No a nás vyslali sem k vám. Sme veľmi potešení, že sme sa mohli zúčastniť, pretože ja som tu prvýkrát na tejto vašej krásnej aktivite. No a čo vám popriať ako? Blíži sa najkrajšie sviatky v roku, tak by som vám chcel popriať. Hlavne k Vianoce. Všetko dobré. Hlavne pokoja. Hodně zdravia, šťastia, aby ste skutočne tieto sviatky zažili v pokoji, v kľude. A do nového roku by som vám poprial, aby ste vykročili tou správnou nohou, aby ste mali celý rok šťastný, aby vás obchádzala choroba a aby sme sa tu možno takto za rok znova stretli. Ďakujem pekne. Tak to byl pán Mikulášek, místostarosta, vlastně zástupce primátora města Dubnice nad Váhom. A ještě předám mikrofon panu tiskovému mluvčímu. Dobrý den, prajem a já, pardon. Já by som vás taktiež chcel pozdraviť v mene svojom, ako aj v mene všetkých Dubničanov a odozdať vám pozdravy z tohto vášho partnerského mesta. Zdravím aj našich Dubničanov, sú tu z Dubnice nad Váhom niektorí rodičia, ktorí prišli pozrieť si vystúpenie svojich detí, ktoré to budú účinkovať v rámci folklórneho súboru Prvosienka. Tak ja verím, že sa toto predstavenie bude páčiť vám všetkým. A ako už povedal pán moderátor, dozvedel som sa, že táto akcia, toto podujatie Koledy troch národov je organizované 5. rok, ak som to teraz správne porozumel, v rámci projektu, a teda neviem, či ďalšie ročníky sa budú organizovať. Ak nie,
Ja si len želám, aby sme sa tu opäť stretli o rok pri nejakej ďalšej akcii. A keď nie tu, tak potom v Dubnici nad Váhom. Takže všetkým prajem taktiež ešte raz pekné popoludnie a príjemné kultúrne zážitky. Děkuji panu Žimovi a do třetice předávám slovo panu místostarostovi Jiřímu Veselému. Tak děkuji. Dobré nedělní odpoledne, máme dneska třetí adventní neděli. Já bych chtěl tady ještě jednou přivítat hosty z partnerského města Dubnice nad Váhom, stejně tak jejich účinkující. Vítám vás i tady v sále, jsem rád, že jsme se opět po roce tady v tak hojném počtu sešli. Já bych vám chtěl popřát příjemně strávené odpoledne, krásné vánoční svátky, veselého Silvestra a do nového roku hodně štěstíčka, zdravíčka, ať vám vyjde to, co si přejete, ať se daří obecně. Jo. Takže ještě jednou příjemný večer, děkuji. Tak odpoledne máme oficiálně zahájené a tady vidím v první řadě i další vzácné hosty, samozřejmě zastupitel našeho města, rady města Otrokovice, je tak dokonce náš soused, pan ředitel z hotelu Atrium, což je také pro nás samozřejmě vzácná návštěva, spoustu dalších známých tváří v publiku. Prozradím to, co možná už víte z našeho webu nebo z propagačních materiálů, že uslyšíme nejen slovenskou řeč, slovenštinu, ale že uslyšíme také koledy maďarské. To, z toho mám velkou radost, že se nám podařilo sehnat někoho, kdo zpívá maďarské koledy a také koledy romské, no a samozřejmě pak ty české, protože mnozí z vás se jistě těší také na tu druhou část dnešní odpoledne na koncert dechové hudby Lidečanka, která je opravdu vyhlášená svými vánočními koncerty. Tak, teď už pojďme k prvnímu účinkujícímu a tím je dětský folklorní soubor, který si říká Prvosienka, působí při základní umělecké škole Dubnici nad Váhom. Ředitelkou školy je paní Naděžda Provazníková, která je také tady v sále. Je to dcerka ze Vsetína, tak jsme si podebatovali v češtině o tom, co škola dělá a co pro své děti připravuje. Jedna malá část jejich tvorby nebo jejich činnosti je právě tento dětský folklorní soubor. Má celkem 76 členů. K nám do Otrokovic jich přijelo 45. Nesehnali větší autobus, tak... Ale to snad nevadí, to nahradí svoji krásou pohybu. Tak tento lidový soubor bude doprovázet kapela, která se říká Ludová hudba. Šéfem této kapely je Jan Prekop. Vystoupení bude mít dvě části, ta první o něco delší, bude klasické pásmo folklorní lidových písní a tanců, nebo muziky té lidové a tanců k ní. A v té druhé části, po vyhlášení výtvarné soutěže dětí, bude druhá kratší část, která bude věnována přímo Lucii a této tradici. Určitě jste o Luckách a Lucích slyšeli, kdo zbyl aspoň jednou v Rožnově pod Radoštěm, tak ví, o čem mluvím, ale to předvíhám. První část je tady a dětský folklorní soubor Prvosienka také. Thank you.
tanec je, ten se pěkně tancuje. Kdo nevě, nech mě tánek se strčí do mecha. Kdo nevě, nech mě tánek se strčí do mecha. Teď jsem něco nevedel, učitel mi povedel. Jedna, dva, tři, čtyři, to jsou pěkné litery. Jedna, dva, tři, čtyři, to jsou pěkné litery. Mám já nic nemám, iba jednu halenecku hajku predám, iba jednu halenecku hajku predám. Kupím zájmu, šmáku zemu, ona bude na vrahace zájanáňu, ona bude na vrahace zájanáňu. Janko, Janko, Janko zemám, chce, že si to žítko zasia, chce, že si to žítko zasia. Zasia som ho, mej mosty. Nebudeš ho, nebudeš ho, míla jest si. Nebudeš ho, nebudeš ho, míla jest si.
Rozená! Panička na trhala jak pěvý a teličky. Šla Anička na sebí, na trhala jak pěvý a teličky. Pojď si jak u něj hajniček, už já pan ječniček. A ty kutí, ty to bude spatitý. A ty kutí, ty to bude spatitý. Sienka, nádherné vystoupení. Naskakovali mi, jak se to říká po slovensky, zimo mriávky. Tak, je to dobře? Nejsou znalecí někteří. Ona se říká husí kůže, takové to trošku prosté. Tak, teď máme takový technický čas, říká se tomu, protože část souboru se musí převtělit do své nové role, do role Lucí, nebo Lucek, jak se říká na Zavalevsku. A my ten čas využijeme k tomu, abychom vyhlásili výtvarnou soutěž. Respektive ne, abychom ji vyhlásili, ta byla vyhlášena dávno, ale abychom zveřejnili na tomto místě ty nejlepší kresby a samozřejmě tím pádem vítěze jednotlivých kategorií. Já bych si na pódium rád pozval ředitele tohoto zařízení, kulturního a kongresového centra, pana Michala Mináře. Dobré odpoledne. Ty máš silnější hlas jak já. Čím to je? No. Michal Minář, mnozí víte, ale možná jsou tady v sále někteří, kteří to ještě nevědí, je také folklorista, muzikant, hraje na několik nástrojů, na některé dokonce velmi dobře. A ve své bohatém životě byl několikrát na různých festivalech. Samozřejmě také hrával v mnoha kapelách, založil v Otrkovicích cymbalovou muziku Pláňava, říkám to správně. Pak nějakou dobu tančil ve Vonici, ne, ve Vonici si netančil asi, že? Počkej. Ve Vonici jsem hrál a zpíval a veselil se. No, tak já se ani nedivím, když jsem viděl ty folklorní děvčice, tak se veselil taky. Já jsem dělal Big Beat, no. A bluegrass, a country, a folk, a trochu jazz. Dechovku jsem teda nehrál, to ne, to je pravda, ale dneska uslyšíte perfektní kapelu. Tak, to jsme odbočili.
Já bych se možná ještě zeptal, Michale, ty jsi byl účasten krásných slavností v Dubnici nad Váhom. Sděl nám své dojmy. Musím říct, že po letech, kdy jsem vlastně se k folkloru téměř nedostal kvůli jiným svým povinnostem, protože tu cimbálovku Pláňava, s tou jsem se rozloučil někdy v roce 95-96, to znamená před dobrými 20 lety, ale samozřejmě, že jsem ještě mezi tím zpíval, jsem si podskočil zaspívat si do strážnice a tak dále. A festival v Dubnici mne zasáhl plnou silou a tou obrovskou kvalitou, kterou jsem tam měl možnost vidět. Bylo tam nepřeberné množství folklorních souborů, ale to by tak nepřekvapovalo, ale byly to folklorní soubory na úžasné úrovni, s úžasným nasazením, s úžasným emočním nasazením. Cítil jsem se opravdu trošku jako Alenka v říši divů. A nejenom při programu, který byl, ale po programu, kdy skončil program, najednou se kolem muzikantů všude vyrojili další lidé a zpívalo se a tančilo se až do rána. A to bylo skutečně to, na co jsem rád vzpomínal z doby, kdy jsme ještě aktivně hrávali s Pláňavou. Takže pokud by někdo z vás měl chuť vidět něco opravdu mimořádného v oblasti folkloru, nezapomeňte, že koncem srpna se v Dubnici koná vynikající folklorní festival. Mně se líbí, jak jsi to kulantně řekl, že se kolem muzikantů vyrojili další lidé. Tak řeknu děvčice, no. No, je to. No ne, tak my muzikanti to tak máme, ale prostě ta motivace je hrozně důležitá v té tvorbě i potom v tom přednesu. No pojďme zpátky, nebo chceš ještě? Ne. Pojďme zpátky té výtvarné soutěži, která je také hodně důležitá, protože ty obrázky, které jsou vzadu a které vy můžete také ohodnotit a přispět k další ceně diváka, tak jsou opravdu nádherné. Každým rokem se divím, co děti dovedou. Tak, zkusíme tedy začít s vyhlašováním. Pomůže mi ještě tedy tým z odboru školství a kultury, tak já bych prosil, a děvčata jsou nachystána, výborně, zákulisí scénami. Kategorie 1 mateřské školy. Na třetím místě s obrázkem Štěrkáč v zimě, pro přespolní štěrkáč, to je to velké vodní dílo krásné, ve kterém každý den plave Peťa Otepka svých 5 kilometrů. A Štěrka v zimě získal 3. místo a nakreslila jej Karolínka Hřibová. Karolínko, pojď za námi nahoru na pódium, už je pro tebe připravena krásná cena. Cenu předává Hanka Složilová. A popřeje ti také pan ředitel. Nějaké drobné ceny, zájezd moří pro 4 osoby a podobně. 2. místo. Václav Kubeša nakreslil obrázek s tajuplným mystickým názvem Vysněný dárek. Můžete si pak prohlídnout, co to bude. 2. místo. Václav Kubeša. Místo kategorii mateřských škol, tak nějak tradičně, Natálka Grechová, obrázek Moje Vánoce s maminkou a tatínkem. Já vím o Natálce nejen, že hezky maluje, ale také, že krásně zpívá. Když? Já vím, že strejda, no, tak. Ale tak. Ona kromě to taky pěkně zpívá a se těším, až ji zařadíme do soutěže o otrkovického poťáka. Za 23 roky. Tak máme tady 2. kategorii. Tím jsou základní školy 1. stupeň. Na 3. místě se umístil Dominik Fránek s kresbou Veselé Vánoce.
Vánoce by měly být veselé mezi námi. Lidi by se měli radovat, užívat si. Na druhém místě Barborka Buková a opět tematický obrázek Radost o Vánocích. Barbora Buková. A zbíhá z vrchního patra, se rozbíhá, ano. A už je tady. Tak zvolněme, tak výborně. Na prvním místě v kategorii základní školy první stupeň dosáhla Adélka Krčmová s kresbou Já a můj dárek. Já možná udělám takovou malinkou pauzičku, abychom to trošičku zdramatizovali. Jenom chci vysvětlit, že ceny udělala odborná porota, která vlastně rozhodla o tom, které obrázky jsou nejlepší, nebo které jsou umístěny na prvním, druhém, třetím místě. Ale jak už Dalibor tady předeslal, je tady ještě cena diváka, kterou vyhlásíme, nebo kterou můžete ovlivnit také vy přítomní. Když si potom prohlédnete obrázky, můžete vlastně pro ně hlasovat, můžete jim dát svůj hlas a cena diváka bude vyhlášena potom po přestávce. Ale to jsem trošku předběhl, Dalibor to ještě zopakuje a teďka pojďme k té třetí kategorii. Tak já tady zopakuju, že můžete o přestávce hlasovat. Ne, on vždycky ve všem přede mnou. Ale tak je ředitel, to správně. Jako. Tak. Kategorie 3 základní školy, na třetím místě Lucie Veselá, která zároveň oslaví svůj svátek. A Vánoční láska je to nejkrásnější, no tak to je to silné téma. Lucie Veselá. Dneska těch Lucí tady bude, ale na pódiu. Na druhém místě s obrázkem Koledníci se umístila Eva Kolajová. A na prvním místě kategorii základních škol, starší tedy žáci, Kristýna Krajčová. My jsme byli tady upozorněni dopředu, že Kristýnka pravděpodobně nepřijde, ale tak asi říkala, aspoň to zkusím, tak mi tu cenu, není tady, nepřišla si, tak mi tu cenu předáme zítra třeba tak. Mám dojem, že nachystán soubor vzadu. No, zkus to zjistit, Míšo, prosím tě, protože to druhé vystoupení prvosienky je ještě nejen o krojích, ale také o nalíčení a úpravě zevnějšku. Ta tradice Lucí nebo Lucek je na Slovensku trošku odlišná. U nás třeba v Rožnově, když někdy zavítáte do skanzenu, tak chodí Lucky a různě vás hladí těmi peříčky a jsou pomalované. Na Slovensku je to údajně Lucka je čarodějnice, tak možná se dozvím ještě něco dalšího. Já nevím, jak to je na Slovensku, ale Lucky jsem zažil včera v Březové u Slušovic, protože tam také přišli Luce. A pro Lucky tady v našem regionu je charakteristické, že jsou opravdu, mají bíle natřený obličej. Dřív to bylo tak, že si obličej navlhčili a foukli do mouky, takže byly celé bílé. No a šli kontrolovat, milé dámy, jak je uklizená domácnost. A když náhodou zjistili, že tam někde je nějaký kouteček nevymetený, tak vymetli, no a pokud někdo předl, pokud někdo ještě předl len, tak mu
pocuchali celé to Přerleno a dělali takovou trošičku neplechu po celém domě, ale spíše to byla taková veselá tradice, kde si zase děvčata mohla trošku zařádit, tak jako si kluci většinou zařádí o Velikonocích na Velikonoční pondělí, tak to zase bylo něco pro děvčata. Takže Lucky byla tradice, která se dneska už připomíná spíš jenom na podích, ale ještě před pár lety to byla tradice, která se na vesnicích aktivně objevovala. Děkuji za vysvětlení. Pokud některé dámy znervózněly, že by snad přítomné Lucky chtěly něco kontrolovat, ne, nebojte se, oni jedou po představení domů, takže všechno v pohodě. Ještě bych možná mohl říct, že ten soubor, který tak krásně hraje, je složen ze žáků Sušky a také z učitelů základní umělecké školy v Dubnici nad Váhom. A teď už druhá část prvosenky a vystoupení, které se týká Lucie. Thank you.
Ocele, cencele, vinšujem veselé zdravíčko z ocele. Aby sa vám hrnce misky nepukali, reťaze netrhali, sekera nepotúpila, aby ste mohli zdraví chodiť včas ráno do práce. Aby sa vám hrach rodil, aby som ja naň chodil s kabelkou, s kapsičkou aj s mojou sestričkou. Součástí tohoto odpoledne, nebo respektive tohoto koncertu, bývá vyhodnocení výtvarné soutěže, ale také vyhlašujeme každoročně soutěž v pečení vánočního cukroví. No a já mám teďka takovou zvláštní povinnost říct, jak to dopadlo. A zvláštní proč. Když jsme to vyhlašovali před těmi 5 lety, tak bylo tady před sály plno stolů, které se prohýbaly pod cukrovím. A postupně, jak ty roky přibývaly, tak těch stolů ubývalo. A já vím, čím to je. Kdysi dávno, když se blíží Vánoce, tak se v pondělí dělali rohlíčky v každé chalupě, v úterý srdíčka, ve středu linecké, ve čtvrtek špičky, v pátek se zase něco, aby toho bylo hodně, protože přece Vánoce jsou dlouhé a po Vánocích je to také třeba dojídat. No dneska zvednete telefon nebo napíšete na webu, co chcete, oni vám to donesou hotové domů. Tudíž jsme soutěž pečení vánočního cukroví letos nevyhodnocovali. Přesto bychom rádi odměnili neúnavnou zasílatelku svých krásných a chutných vzorků paní Janu Šromovou. Zvu teď na pódium. Je tu paní Šromová? Paní Jana Šromová? Ano, je tady. Nebo to není paní Šromová? Není. Tady? Ano, paní Šromová.
která, ač je obklopena několika dětmi, tak stíhá péct vánoční cukroví. A já bych rád poděkoval, že bojujete, že v tom vytrval. No, řekněte to na mikrofon, řekněte jim to. Škoda, že příští rok doufám, že někdo přijde a bude se mnou soupeřit. Takže, aby to bylo genderově správně, milé dámy a milí pánové, příští rok se polepšete v tom pečení cukroví. Tak. Cenu předávala porotkyně, která neměla žádnou práci, paní Iveta Janušková. A já bych rád teď pozval na pódium pana místostarostu Jiřího Veselého, aby předal cenu diváka za nejhezčí, nejmilejší nebo nejpoutavější kresbu. A tuto cenu, když se podíváte, obrázek je olepený samolepkama, získávají koledníci Eriko Lejové. A kdybyste to chtěli zkouknout zblízka, tam jsou skutečné noty, tam jsou normálně písničky vymalované. Tak jako obrovský teda potlesk, klobouk dolů, jak se říká, parádní. A já jsem chtěl ještě pozvat paní Lenku Navrátilovou, ty jsi říkal, že taky něco máš, nebo? Porodkyně. Jo, tak, ale když to je, no tak se, myslím si, že budeš něco předávat, nebudeš. Úsměvy. Lenka Navrátilová, moje pracovitá pravá ruka. A přichází opět pan ředitel. Dobrý den. Nezbývá než mě, aby, jen na mě tedy, abych doplnil tu informaci, kterou Lenka nestihla Daliborovi říct, že totiž naše porotkyně v předminulém roce získala první cenu v pečení vánočního cukroví, takže je to skutečně expert, který byl na místě. Bohužel, jak bylo už řečeno, práce měl málo. Tak zkuste to udělat tak, aby příští rok té práce bylo víc. Tak soutěže máme za sebou a teď je tady další část vystoupení. Vy, kteří chodíte pravidelně na kolidy Tři národů, víte, že vždycky na každém tom odpolední nebo večeru se zpívají koledy nebo vánoční písně ve třech jazycích, minimálně ve třech jazycích. Loni jsme slyšeli árie v podání Moniky Skivinské z Polska, z našeho partnerského města Zavadskie, a letos jsme přemýšleli, že by tady taky konečně měla znít maďarština. A ono to s těmi maďarskými koledami je trošku takové zvláštní. Oni totiž zdaleka nemají tolik koled jako my. Takže soubor třeba z Váců sehnat, možná jsem někde udělal chybu, ale nebylo to tak jednoduché. Tak mě napadlo, že oslovím své známé na institutu v Praze, maďarském institutu, aby mi doporučili nějakého dobrého umělce. A povedlo se. Za malou chvíli přijde na pódium paní Agnes Kutaš, která je malířkou, houslistkou, zpěvačkou, skladatelkou hudby, performerkou. Jestli nevíte, co to je, tak to je člověk, který dokáže v každé kulturní situaci nebo na každém pódiu udělat svůj, dá se říct, vlastní improvizační projekt. Je spojena s mnoha pražskými muzikanty, ale já jsem jí, když jsme spolu mluvili, telefonicky zadal úkol, že chceme slyšet maďarské koledy nebo vánoční písně. A ona si pozvala svoji přítelkyni, také hudebnici a zpěvačku, která se jmenuje Andrea Gerak. A doslova jen a jen pro nás, pro Otrokovickou besedu a pro projekt Koledy tří národů, se cvičili, myslím, že včera a dneska ve vlaku, nevím tedy, jeli z Prahy, krásné pásmo opravdových maďarských koled a vánočních písní. Moc se těším. Agnes Kutaš, Andrea Gerak. Yeah.
schází kázártatla, hodíš lehetné buntája, elveszett a báránykája. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus meg. Thank you.
Oh, it's
ласточки, о Боже, ти парацечки. На балі бував, балі-балі, і чи почача батали. На балі бував, парнаров, і чи почася армаров. Andrea Gerak a Agnes Kutaš a projekt, který se říká Filibili projekt. Dalo by se to přeložit volně Nightingale Project. A to slunečtí to neumím. Děkujeme. Kesaněk Sěpar. Byli jsme potěšení. Velmi, děkujeme. Druhé části změníme styl, zůstáváme u vánočních písní samozřejmě, uslyšíme romskou lahodnou řeč, která se hodí ke zpívání úplně fantasticky. Vystoupí jednak Dominik Gábor, který se u nás, dá se říct, uvedl nebo proslavil vítězstvím v prvním ročníku Otrokovice My Talent, neboli hledáme Otrokovického koťáka, bylo to tuším v roce 2012. A od té doby pravidelně vystupuje nejen v Otrokovicích, ale samozřejmě i po dalších městech na Moravě i na Slovensku. Dnes si sebou k první písni pozval dalšího talentovaného Gábora, 9letého Richarda. A uslyšíte 3 vánoční písničky. Que santo nasvalo, o del del tu
s'estimò. Che santo operador model del tu pesquisò. Che santo operador les quando si tu che vas de no. Che santo operador les quando si s'estimò.
Que me sinto sanar.